ve tvé děti, svůj obdiv vzdáváme tě i všem tvým zázrakům. Kladenské Vánoce se neobejdou bez mimořádných vystoupení talentovaných mladých hudebníků. Přímo před radnicí se letos jako jediní představili žáci základní umělecké školy Hynka Kubáta a dodrželi tak nepsanou tradici. Každý rok se základní umělecká škola Hynka Kubáta objevuje před Vánoce na stage na adventních trzích. Je to skvělá příležitost, kdy můžeme Kladeňákům ukázat, že tady jsme a co naše děti umí. Takže jsme vyměnili staroměstské náměstí za náměstí starosty Pavla. A diváci z řad rodičů i kolendoucích si přišli na své, zatímco na dalších vánočních koncertech vystupují žáci napříč hudebními obory. Velké pódium patřilo výhradně jedné, sportovním slangem řečeno disciplíně. Žáci pěveckého oboru, pěvecký sbor Dáši Parohové a potom zpěváci od kolegů Zejfartové, Sládkové a Honzy Dandy. Takovéto vystoupení je přitom mimořádné pro samotné mladé hudebníky, a to nejen vánočním časem. Samozřejmě, tak je to open air, takže pro ně je to zase nová zkušenost. Zvučením i velkým prostorem, i to, že musí mít odposlechy, i to, že jim jinak funguje hudba než klavír na sále. Přes všechny tyto odlišnosti si ovšem mladí zpěváci ze Zušky Hynka Kubáta s venkovním vystoupením na pódiu, kde koncertovali například David Koller nebo Kamil Střihavka, poradili se ctí. Potěšili tak nejen své příbuzné, ale i řadu dalších Kladeňáků. There's a cold, lonely light that shines from you.